Tak, my vás zdravíme, přátelé, s rodinkou. Ahoj. Jezdili jsme teď hodně k vodě. A jelikož je neděle, jedu snou. Tak jsme chtěli dneska vodu vynechat a jsme šli na houby. Nespíš na takovou procházku, víš, lásko? Ahoj. Jo. A teda takto procházkou jsme našli houby. Takhle v košíku. Také jsme tam našli houbičky. Co je? Tam je můj klasíček, moje opěrka. Tak. Takže jsme tady našli co praváky. Tady pravák, jeden, dva. Ale našli jsme jich teda hodně, jo. Protože byly ty dusná, tak lidi nechodili do lesa. Tak normálně jsou suchy. Byly jich tam opravdu spousty. Ale přebrali jsme to. A tady jsme našli ostruženy, nebo maliny to jsou, co si pletu. Maliny. Takže když budete mít chuť, vyraste do lesa, když zaprší, bude dusno, budou houbičky. Tak my dál pokračujeme. Tak vám trošku ukážu naši procházku přírody. A drahá poločka něco ukázala. Co pak tam máme? A ostružiny, ne? Maliny. Já se fupletu. Že maliny tady jsou krásný. Si natrháme a uděláme si dobrůdku. Uděláme si palačinky. Syn koupil zmrzlinu. Měli v akci v Penny za 12 korun. To bude dobrůdka. Tak někdy za čas tu chemii na sebe nadspat. Aby jsme šli s koloběhem. Tady si dáme maliny se zmrzlinkou. To hrozně miluju. A drahá polička taky, děti taky. Děti jsou už někde tam vzadu. Takže jdeme teda bodu maliny. Tak jsme se dostavili u kytičky. Máme tady čmeláčka krásného. Tady máme motýlka. Kde pak seš, motýlku? Tady hrac. Je nádherný, co? Víte o tom, že motýl přináší štěstí? Tak ať se okolo vás jen hemžej. Je nádherný. Tady je ten čmeláček. To je nějaký zdrchlaný. Tak jdeme dál. Tak tady se s váma podělím o krásu přírody. Jak je zapotřebí tento chrám chránit. Už jí moc není, jen se to devastuje. Jdeme dál. Tak, houbiček je dosti. Ale je to všechno suchý, takový už prorezlý. Prolezlý červíčkama. A jinak to je nádhera. Na to jsme hodně trefili. I teďkon. To je kloš. Klošáci. Komáři. Ale teď jsme našli v jiném lese. Tak tady zase nedolik komáru, tyjo. Tam, kde je vlastně takový ty remisky nebo mokro, závlaha. Tak těch komárů tam je opravdu spousta. Ale furt lepší kloši, jak já říkám, než hovátka a komáři. Tak, jdeme dál. Tak, tam je náš tygr. Ten úplně splývá s tím blátem. Jo, utíká. Naše tygřísko. Tak je takový přírodní maniák jako my. Jo, kluci jsou tamhle. No. Takže jdeme dál. Tak jsme našli houbičku. Teda Gábik naše houbičku. Gábiku, co to je za houbu? Klouzek. Klouzek. Je krásný. Ty ne klouzek, protože je masucho. To je ono, je krásně suchý. Nádhera. Ding, ding.
Tak to je do rodinné sbírky. Super. Jdeme dál. Nikdy se chne naše houbu. A tady vidím papír. Někdy soudí prasata. Tak to sbírat nebudu, to pytlík nemám. Si někdo utřel vejfuk, tyjo. A neukvídu to. Čuňáci to jsou. To teda. Minule jsem nahrával na video, jak se tam našla ty, jsem říkal, s prvnitím posraný slipy. Ten člověk neví, jestli se tam má smát nebo večer. Co je to za zvěr lidskou? Takže jdeme dál. Co máš obu? Ne, tam je flaška. No. Takže jdeme sebrat flašku. No, komáři. Tak, já jdu pro tu flašku. No, jsou pak chudáci zvířata, že jo, které se tam pak dostanou, jo. Naštěstí teda je sucho, všechno z toho vyklepu. No, také, koukám, tam byly nějaký mravenci, malý černý. Pak by zapršelo, tyjo, a budou topený. Takže lidi, to je prostě sranda, koukám se. No, tady koukám, tady další flašky. Tady je prostě babička. Když člověk uděl, kdo to dělá, tak jim to ještě vyhází doma, aby se to zpamatovali. Nemám to rád. Vyklepu to. Tak. Dáme to do batohu. Takže jdeme dál. Tak, vycházíme ven z lesa. Jdeme na louku. Tak. Si smívám boty a jdeme bosky. Na skautu? Tam skautu. Takže vám přejeme krásný den. Užívejte, pokud možno choďte do přírody. Ale mě se opatujte ve zdravím. Co to tam je? Kobylka. Jo, kobylka tam je. Hm, skáče. To je obrovské. To je no. A pak je. Možná uvidíte kobylku. Hop. Velikánská. Jo, je tam schovaná. Takže jo, mějte se. Bye bye.